drop. Hradce Králové ve vlastním pokutovém území. Mimo něj střílí Limberský a dává nádherný gol! Pro Hroša, Hrošovský překonal Hroša! Mesto na koje je trebalo da bude Luis Ibanez, ali evo novog napada Cafua, sjajan prodor 1-1. Pilař. Udělal to náramně Hořava. Poslední větě 2-0. Teď pozor ale na Kovaříka, jeho center Petr Želův volej a Viktoria vede už 3-0. Saigrač iz odrebe, Đakov ponovo. Ali evo, lako se oslobodio Marcelinho, ofsajda nema, sada je to problem. 3-2 za Ludogorec.